Krásné ráno. Dneska Volvo FH Číňan v manuálu 12 kval, jakoby 3 stupeň, malá, velká postulky. Tohle je moje vozítko. Tady máme plachtu, tuhle tu rozpřáhneme, přepřáhneme si tamto červené plato, jedeme naložit a letíme do Polska. Tak pojďme na to. Tož, pěkný den. Vítejte u našeho dalšího videa. Tentokrát s Volvem a máme Číňana FH13 s manuální převodovkou. Kdo by nevěděl, jak vlastně nějak plus minus tu manuální převodovku, tak je to 3 kvalt, malá velká řada plus půlky, což znamená vlastně, že máte 6 a 6 rychlostí. 6 rychlostí na malé řadě a 6 rychlostí na velké řadě. No. Řazení si potom ukážeme po cestě zpátky. Teďka jedeme teda s plechama. Máme tuším naloženo 18 tun. Tady stojí chuj s dodávkou a stojí fakt hodně špatně. Tady nemá stát a já si úplně nejsem jistý, že se tam vytočím, takže si najedeme tak. Ať se tu vlezeme. Debil, fakt. Fakt stojí jako kokot. Možná to bude trošku kulhát ze začátku to řazení, protože už jsem dlouho nejel s manuálem, ale myslím si, že nakonec si na to nějak zvykneme a bude to v pořádku všechno, že se skamarádíme. Je to takový nezvyk. Tak. No, já doufám, že se vám tohle video bude líbit. Upřímně jsem se na tohle video hrozně těšil, až vám budu moct natočit ten manuálek, protože nevím, prostě jakože líbí se mi ten manuál. Asi bych s tím aj chtěl jako jezdit aj každý den. Je to takový, nevím jak to nazvat, je to prostě proflex? Ne, prostě za mě borci, co umí jezdit s manuálem, jsou makři, protože v dnešní době už ani autoškolu vlastně neděláte pořádně na manuálu. V dnešní době už se autoškola dělá takovým stylem, že máte zablokovaný automat, třeba jenom manuál, a máte prostě páčku nahoru dolů, nahoru dolů, nahoru dolů a jedete prostě tak, jak kdybyste prostě měli třeba s manuální automatickou převodovku přepnutou do manuálu. Tak vím, že na takových autech už se v dnešní době taky dělají řidičáky. Na druhou stranu, ano, chápu to, protože těch aut, které v dnešní době mají manuál, je málo už. Jo, hodně těch aut prostě v dnešní době, těch nákladních, ten manuál už nemá a jsou to spíš výjimky, bych nazval, než že by to byl nějaký standard. V dnešní době jsou ve standardu ty automaty. Dost. Uvidíme, jestli tu budou stát, ale většinou tu stojí, no.
nepade, protože... Stojí tam, stojí. Dneska tady máme naložené 12 metry, 9 kusů, poctivě zakurtované. A máme tu Volvo Show v manuálu, tak jdem na to. To couří. Krásné ráno, cukroužci, vítejte v Ostravě. Tak. Jak jsem říkal, dneska máme Volvo v manuálu, trošku té rarity, ale je to vlastně strašně fajn auto, popravdě. Já jsem s ním mega spokojený, jedu teďka s klukama. Máme naložené plechy, oni jsou trošku za mnou, ale tak budiš. Za chvilku se potkáme na pumpě, jedeme na kafe, dáme kafe, jen to. A letíme dál. No, máme manuál, jestli jste si mohli všimnout, takže si ukážeme, jak vlastně funguje manuál, co a jak s manuálem a tak, ať vás taky trošku něco naučím. I když nejsem si úplně jistý, jestli zrovna já patřím k těm, co by měl někoho něco učit s manuálem, ale myslím si, že rozhodně každý řidič by měl umět s manuálem, to je prostě můj názor. A zatím si asi stojím, že by ti řidiči měli umět s tím manuálem jezdit. Ale bohužel, co vím, tak dnešní některé autoškoly už se manuál vůbec neučí. Nebo že se učí takovým tím stylem, že máte automat, který máte přepnutý akorát do... Který je přepnutý akorát do manuálu a tím to končí. A jedete jenom packou nahoru, dolů a ten komisař vám to vlastně uzná jako plnohodnotný manuál, na kterém byste vlastně se měli učit jezdit autoškolu. Tak přepneme druhou řadu, půlku a letíme. Necháme už to na půlce. Co tady máme dneska? Krásný východ slunka bude. Máme tady vlastně 3 a 3 plus půlky, takže 3 malá řada, 3 velká řada plus půlky, takže dá se nazvat, že by to mohlo být 12 kvalt. Já to auto miluju prostě, reálně tady nechci s ničím jináčím jezdit. Zamiloval jsem si prostě manuálek, je to prostě srdcovečka. A miluju to auto a musím říct, že jednou si ho vezmu. Ne, máme krásně to Volvo jede, tyjo, v tom manuálu, to musím říct, že je to takovej, hej, já bych to řekl až na flex prostě na video, víte, jak máte ten manuál a jak s tím umíte jezdit a fakt jako když s tím ten člověk umí, já teda s tím neumím, jo,
Já s tím umím jenom tak v základu, že prostě vím bajoko, jak s tím jet. Sem tam něco špatně zadám. Jo, tak... neumím ještě prostě odhadnout, kdy je potřeba ta půlka a kdy ne. Hlavně teď, když vozíme ty plechy s klukama, tak ty plechy prostě jsou fakt těžký a ne vždycky je tam potřeba ta půlka, jo, třeba teďka jste si mohli všimnout, že jedu bez půlky a měl jsem vlastně vytočeno na 1500 a jedu krásně teďka těch 1100 otáček, což je úplně ideální. Opět můžeme rovnou ze šestky dát pětku celou a otáčky nám vyskočí lehce nad 1500. Tak zatáhneme motorovou brzdu na první motorový stupeň a poletíme. Hej, dneska bude krásný východ slunce, do prdele, to bude topovka. Tak půlka, motorovka, krásně přibrzdíme lehce nožkou. No a letíme. I vítáme v Polsce, chopaci. Tož, máme fakt dneska krásný východ sluníčka, což mě začíná celkem štvát, bo jsem si zapomněl sluneční brýle, ale hovno teďka vidím. Za náma jedou kluci, oba dva, jede za mnou Tomáš a Tomáš. Jeden má skanču, kterou jste mohli vidět v předchozích videích. Druhý má stříbrného mana. A z toho uvidíte video určitě taky. Protože s Tomovým manem budu jezdit ve středu, čtvrtek a pátek. Protože Tomi jde na dovolenou. No. Tak, máme složeno. A letíme ven. No, manuální převodovka, hele, dívejte se, princip manuálu na kamionu, jo. Máte tu spojku, jo, prostě tak, jak jste zvyklí z normálního kamionu, ježiš, nějaké armádní Volvo, a to je pěkný. Jo, tak, jak jste zvyklí prostě z normálního kamionu nebo z osobáku, tady zepředu je páčka, malá řada, velká řada. Tady, tohle je tlačítko na půlky a normálně jedete malou řadu, to je tak do těch 20-25 km za hodinu, spíš jenom na rozjezd. Velkou řadu potom od 25-30 nahoru bych to tak viděl. Aspoň tak to používám já. Samozřejmě borci, co jezdí každý den s manuálem, mi řeknou, že to není pravda, že prostě je to jinak. Jo, že některé věci třeba můžu mluvit špatně nebo tak, neberu jim to, jezdí s tím víc, ale myslím si, že prostě to tak je ideální dle mě teda na té malé řadě jezdit do těch 25 km za hodinu. Popravdě je to takový
Já bych to nazval jako je to flex jezdit s manuálem, umět ještě k tomu všemu jezdit s manuálem je už potom úplnej flex podle mě. Já za sebe nemůžu říct, že s manuálem umím úplně dobře, sem tam prostě se objeví nějaká ta chybka, kterou udělám na tom manuálu a není úplně echt, ale kdo chyby nedělá, že? Jako ještě se mi nepodařilo třeba v 80 tam těpnout malou řadu, jo, to ne, ale už se mi podařilo třeba jako neodhadnout půlky, jo, že to chtělo třeba z půlku a dal jsem tam nějakou jinou rychlost a pak to dopadlo tak, jak to dopadlo, no. Zbytečně ten motor podtočíte nebo no, musíš couvat. Veverka. Tak je tam malá řada. Tam teďka malá trojka, půlená, takže pětka, teďka je tam šestý kvalt. Jo, a vlastně všechno aktivujete vždycky se šlápnutím spojky. Co se šlápnutí spojky, to přepnutí buď na malou řadu, velkou řadu, nebo malou řadu s velkou zároveň, nebo velkou řadu na půlku, nebo bez půlky na malou řadu, jo, prostě všechno. Všechno se vždycky aktivuje po sešlápnutí spojky. Stopka. Tak, teďka vidíte, že jsme zastavili, tak automaticky už tam řadím malou řadu. Dal jsem tam půlku na dvojce, na ten rozjezd a najíždím, řadím celá rychlost. Teďka už tam můžu dát velkou řadu, půlku, čtyřku a jedu, což je vlastně teďka, když to převedu, tak je to sedmička. Opět v půlce můžu rovnou přeskočit na další rychlost, protože jsme prázdní a můžu jakoby přeskočit tu půlku a můžu jet buď rovnou v půlkách, nebo můžu jet v celých rychlostech. Když jste prostě jakože naloženy, tak se jezdí na ty půlky, když jste prázdní, tak ty půlky prostě potřeba tam nejsou. Tak samo jak automat řadí ob dvě rychlosti, tak úplně stejně můžete řadit i vy. Tady vidíte, že tady ta půlka na té velké 12 se hodí. Jo, furt jedu 50, je to málo, takže velká pětka a budeme tak s otáčkama optimálních při těch 50 km za hodinu. Jsou to prostě takové věci, které musím ještě dopilovat, pokud budu tady s tímto jezdit, což asi budu. Tak jsou to prostě věci, které musím ještě zdokonalit. Máme naložené 2,5×6 metrů. Jeden má 11,5 tuny, tak zakurtujeme. A tu máme Tomíka, tak ho půjdeme zkontrolovat, jak Tomík poctivo kurtuje. Tome, pověz nám teďka, co tě trápí. To mě netrápí vůbec nic, je mi fajně teplo. Můžeš být nevadit. No, vybila se baterka, takže my teďka dáme dokurtovat, myslím si, že... Tomíku! No? Budou mi 3 kurty stačit na jeden plech? Budou, že? To je provozní síla. Ukaž, jak umíš balancovat na žebříku. No, co bys nám k tomu pověděl, tomu nákladu, co máš naložený? Je to super náklad, to plachty ideální, 2,5 metrová šířka. Při kultování je to nejlepší, co člověk může zažít. Prosím tě, mohl bys si mým fanouškům, oni se totiž neznají a ptali by se jak chují. Můžeš mi říct, jaká je šířka plachty? 2,45. Ne, od sloupku po sloupek s rozšířením je to 2,50. A já mám plech, který měří 2,50. Takže přesně. A má přesah, protože nesmí být narovno, tak má tak 2,55. Takže je to úplně super. Ještě, že máme tak krásné počasí dneska a můžeme to tu dělat v klidu venku. A máme tu naši práci rádi. A kolik budeš dávat kurtu? 2 stačí, že? 3.
To je jeden celý dlouhý plech, že? To podrž, podrží. Ty dvě tyčky na předku to podrží, že? Přesně tak. Ano. Ty tam nejsou na okrasu. Jo, přesně. Kdybyste nevěděli, tak... Jak se to jmenuje správně, ať to řeknu? To nevím. Prostě to jsou tyčky, které jsou úplně k hovnu, bo když ten plech pojede, tak stejně pojede. A pověz nám ještě něco. Ať to video má taky nějakou úroveň. Ať to má nějakou úroveň? No. Tak to nevím, protože celá tahle ta nakladka nemá úroveň. Nic, já jdu kurtovat ty svoje pléšky. Tak s panem Bohem. Počkej, pomůžeš mi vyrvat tu líštu vepředu. Jakou líštu? No tu desku, skurvenou tam. No, dobré, jdem. No ne, musím, já do ní... Nebo, no ty už jsi dole, ne? No tak co, počkej. Já do ní kopnu odtaď. Dívej se, víš, jak to uděláme? No je, ona potřebuje tady takhle výpač. A ty ji potřebuješ dostat nahoru? Jo, aj bych ji vytáhl pryč. A proč? Protože tam nedám zarad ten roh. Ale dáš, dívej. Teď ti ukážu, jak toho tam nedám vůbec, no. Dívej se. Ne, já to chci dát úplně do píče, víš? Počkej. Že ji dám... Ne, mrdej na to, dej sem roh. Kde máš roh? Ale tam už je jeden, ono to je přes... No já vím, dej sem roh. A je právě otačím, ne? Že... No, tak to tam jebni teďka ten roh. No, a teď by to šlo i ven, víš? No, a tak tam jebni roh, kurva. Ty pičo, hej. No nejde ven, vidíš? No, kurva, to máš. Tak, to je on. Ještě, že mi kurva máš youtubera, pičo, bo ty bys na to našel. Dávaj, nikde, ty. Už je ti to jedno. To furt jede? Jo. Aha. Jo. Fajně. Fajně, máme natočené, kurva, všetko. Já vám ještě ukážu, jakou on má zborku, jo? On má tady... Co to máš? 1,5? Dole? Dole je 12. 12? Metrů a na tom 20. Tu jsou 12 mm, dva na sobě. Doufám, že máš gumy. Ani neprcám z gumou. Tu máš 12 mm, tam jsou 20 a to nevím, co je, vole. 45. To je 45, to jak na vás spadne, tak už vás nic nezbyde. To vás ani nenajdou. Nic jde nakládat k sobě. Křižovatky 100% tam padne červená, to mi bylo jasný, takže krásně s tou motorovkou si pohrajeme, zastavíme. Jak jsem říkal, z videa máme naložených nějakých 22 tun, podíváme se do váženky. To si nevšímejte, tady blbne čidlo ze vzduchu jemu, ale všechno je v pořádku. Úplně v naprostém. No. Máme naložených 23 tun 555, což je, myslím si, že ideální hmotnost na to, abychom si ukázali, jak se teda rozjíždí. Takže jo, klikneme dolů, dáme tam malou řadu, necháme tam půlku, vidíte, L-ko svítí a ukážeme si to vlastně úplně od jedničky, zakvaltujeme tam až nahoru, tak se můžete koukat, no, snad vám to něco dá, nebo se vám to aspoň bude v rámci možností trochu líbit, jak budeme řadit, jak chuji, a ať aspoň vidíte, že není úplně vždycky tak jednička a jedeme. Tak, jo, hop, půlka, velká, dvojka velká, trojka velká. Tak, jedeme nad 20, velká řada, půlená čtyřka a jedeš.
vidíte, to už je moc. Tak tam rovnou vytočíme, dáme tam celou pětku a máme to krásně na 1000 otáček. Tak a to už tam, už to tam můžeme nechat. Tady si jdeme na dálnici už. Tak. Půlku tam zase těpneme. A po kruháči pojedeme na velkou čtyřku. Podřadíme. Tak zpomalíme si na těch 30 krásných a najíždíme do kruháče na velkou řadu, velkou čtyřku. Nikam nespěcháme, vezeme plechy, nemusíme s tím lítat závody, nějaké rally nebo tak. Tak půlka. Půlená pětka. Vidíte, krásně, krásně nám to vychází, ukazuje se nám ten ukazatel a ono vlastně stačí řadit jakoby od 1000 do 1500. Vypneme půlku, dáme celou pětku a vidíte 1200 otáček. Krásně, tak můžeme opět si připravit půlku a dáváme tam půlenou šestku. Ale půlená šestka by to asi nemusela podtáhnout, no zkusíme, co to udělá, ale půlená šestka vyjde tak kolem těch 1000 otáček, což vlastně v rámci možností stačí. Máme tam vlastně teďka plnou šestku, což v automatické převodovce by byla 12. rychlost. To tak všechno k manuálu, pak je tu ještě C-čko, co jsem zapomněl říct, to je taková redukce, prostě úplně na mega rozjezd, vlastně asi jsem ji v životě nepoužil. Nazvěme to třeba, jak kdybyste měl želvičku, tak od toho je tady to C-čko. A vážení, tohle to je člověk, který mě jede zachránit, protože pan nima buty, to nima rozladunku. A tak Tomík jede a za chvilku to bude, možná, pokud se na posledních 3 kilometrech nestihne vyjebat. Tomíku, něco nám k tomu řekneš do videa? Ne, hoči, kdybyste viděli, co mi udělá tady poslečka v tom Volvu, tak nestane mi, že byste zabrzdili a chtěli pobodat, protože to je fakt neuvěřitelné, když jedeš a najednou si člověk rozhodne, že tady chce vlastně zabočit, tak nic příjemného, kurvímač, pěrdole, pobere. A víš, jaká je výhoda, když máš to Volvo, co mám já? Že nebrzdíš. Že automaticky odbočíš doprava při brzdě, vole. Já, bober. Pěrší raz vidět, že bobra, kurva. Pojeď. Kámo, to by to trvá, jak mě sraní, vole, když mám zatpu. Mrško, poslouchej mi teď dobře. Hej, víš, jak ty jsou polacní řidiči? No vím. No, tak vidíš, tak se divíš. Jaj. Už tu budeš? Jaj, už tam budu. Ještě ajne kilometr, já? Kolik? Ajne kilometr. Ajne. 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 Já nicht spreche Deutsch. Jaj? Ich nicht spreche Deutsch, bitte. Deutschland, Deutschland, über alles. Ty děláš nějaký streamo? No já teďka už točím video, celou dobu co s tebou telefonuju, tak už točím video. A jde to slyšet, doufám, že to bude slyšet, takže aj Pindio, můžeš pozdravit YouTube fans.
Ahoj, panoušci. Abyste pochopili, kdo je Pindia. Pindia je člověk, který v životě nevyjel za hranice závodního podniku, krom když teda jede nabalovat babu na Eurooilku. Víď, Pindio? Ano. Jinak to je náš hlavní převozáček, vole, co denně ujede maximálně 10 km a to už je hodně. Ne, tak to je málo, včera bylo 22. Hej, chápeš to, on říká, že je za kilometr tu, já už na něho čekám na křižovatce, vole, že mu dám pěkné video, zafuka mě, vole, větrem a on tu nima. No jo, já už jedu, jsem skoro tu, jsem na těch kočičí hlava. Ty kokos, no tam jsem včera jel pule na jednička a jebat, vole, na všechny, já se nenechám vytřepat. Jaj, podíváme se, co nového. Na internetu. Seznam. Internety, pane, hrany, kurva, vyjebany. Hej, kámo, jak skrz tebe dostanu oranžový dolarek, vole, tak si mě nepřej. Dneska má svátek Moni. Ale víš, tady to je, ta cesta prostě naposled, jak tady jeli němečtí, no, já ty. Dneska má svatek Monika, jestli znáte nějakou Moniku, tak Sandy. Jestli sleduje tohle video nějaká Monika, tak že ji zdravíme. Jo, přesně. Už tě vidím. A můžu se tě zeptat, kde máš kolo na navěsu? Jaké kolo? Píčeš, jak máš jenom dvě kola na pravé straně. To mele. To jedno nechal ve Vítkovicách už. Jeli se mu nahoru? Jo, stůj! Já ti to našla po botek, a? To je můj zachranář. Promiň. A ber první to Volvo, co tam stojí, to má přednost. To už to stojí od včerejška. Ty jsi stal tu, jo? Co? Ne, já jsem stal tady, tam. Já už to položím, bo volám. No, takže vážení fans, tohle je Tomik. To je můj zachránce. Co mi veze boty? Nebo on spíš jinak. Já se budu čumět na to, jak on pracuje a skládá mi Volvo. No, tak nějak. Tak počkej, já pojedu hned za tebou. Jo. A ty to tam jebni do haly a rovnou si přijď pro moje Volvo. Čurák spolu. Máš rád Poláky? Ne. Je po dnešku tež ne, vole. Ukáž, jaké máš buty? Kevlarová špičko. Kurva, kokota, nakopi ho do prdele. Víš to mě? A pak se tam hej, ale než ti to rozkurtuješ, nechceš si vzít první moje auto a já ti to rozkurtuju mezi tím. A ty to máš? Co? Jo. Co, nejde ti to zařadit zpátečka, musíš dvakrát spojku a potom pomalu něžně jak do svojí přítelkyně. Jak do třináctky, aby to neřekla mámě, musíš. A už jsem tam. To nebylo moc něžně, když jsem viděl, piči, jak se ta kabina zarazila do země, vole. Ale to tak ty vejzvičky mají. Jasně. To bylo precizní. Jo. Jedu za tebou. Fakt. No, jedu, ale víš, jak ta Scania, kurva, to nemá výkon. Počkej. Doleva. Jo, já vím, co v ní brzku, prosím. Proč? Ale to nevíde, tady je pneumatika na zemi. To je ocas. Hej, my víc najezdíme kilometru tady po vykladce, vole, než vole z těch do Ostravy. No jo, no, jak byl jsem jim po, no, a bacha na koloběžkaře, vole. Já už ho vidím. Nech pan ukáže buty. Fajné, pan může jechat do areálu privátného.